Tady Noura, to máš pravdu, tak se budeme nudit dál. Tak se koukneme do záznamu. Pip. Jestli mě slyšíte, pomozte nám. Jsme ve sektoru FN2013. Tak to byla divná zpráva. Co se nám asi děje? Co tam dělo? Tak tady se nic neděje. Takže zdejte se, nebo vás zabiju. Wow. Tak další dron zničil. Co tam děláš? Náš to přepínám a vypínám vypínače. Zdej se, nebo tě necháme bejt. Počkat, nebo začneme pálit. Tak jo, je to jedno. Začnu první já. Blbá muška, ale já ji mám lepší. Přichází separatista, všichni na svá místa. Palte. Ale. Teď. Tamhle. Teď. Další várka. To ne. No, teď. Ústup. Teď. Zavřete bránu. Já vás pomstím. Co máme dělat? Nic nemůžeme. Je moc silný. Použijeme kanóny. A co stíhačky, ty by nás ničily, kanon nás chrání. Bude střílet po tom droidovi. Jo. Teď. A na chvíli bude střílet po tom droidovi. No a na chvíli bude střílet po tom droidovi. Ale to by bylo moc riskantní, prostě ne. Ano. Ne. Ano. Ne, krucifix, nesmíme ztratit dalšího vojáka. No a? Je nás málo. Otevřete bránu, jdeme ho zničit. To je moc riskantní. Musíme to udělat. Poslední střela a vybouchne brána. Palte. Zdejte se ve jménu separatistů. Nikdy musíte. Nemusíme. Tak vás zabiju. Teď. Nahoru. Rozkaz. Ty u toho počítače, vzdej se. Nebo vypálím. Nevzdám se. Další je mrtvá. Všichni běžte na žebřík a chraňte generála. Rozkaz. Ale já jsem tady. Všichni pálte a snažte se nezasáhnout generála. Ale co já? Teď. Jen přes moji mrtvolu. Jak si přeješ? To 3, 2, 1, teď. Já ho zabila.